No, tak jsem tady. Úplně normálně bych se rozbrečela. Bože, jak já nesnáším takovýhle waste of time, prostě takovouhle ztrátu času. 2 hodiny snad jsem se mrcala furt s nějakým zasraným filtrem. Pak mě Šárka, tadyhle zlatíčko, už potom mi psala zprávy, a samozřejmě zase Instagram zpráva, že jo, tak žádost do zprávu, musím to schválit a nevím co. Tak mě poslala video, který, a já jsem fakt projela celý YouTube, jo, prostě, já nevím. Opravdu, fakt jsem tím telefonem už tady mrdla, takže je rozsekaný celý. Joska říkala, že už ho vyměním. Já jsem říkala, ale to není v tom telefonu, to je v tom debilním Instagramu. A úplně ta radost, jako já jsem měla od včerejška radost, já jsem se tak na vás těšila na vysílání, že vám to tady ukážu. Nic, to je úplně v prdeli, úplně jsem rozsekaná, říkám si, že bych ani neměla vysílat, protože vás akorát prostě utrávím. Ale já se z toho jako dostanu hned s váma, to jako jo, ale jako to je opravdu, to je hodin, co já na tom strávím každý den. A včera, jak jsem tady nebyla, jo, tak já jsem měla prostě za super jako krásný den. Já jsem říkala, je to je času. A normálně asi se na to vyseru. A nebo to prostě fakt budu dělat třeba na YouTube, kde to jako uvidí úplně každý a nebudu s tím mít prostě tolik práce. Navíc teď, jak jsem na tom chvíli byla, už zase mě bolejí ty ruce. Prostě furt to držení toho mobilu takhle, to je prostě hrůza. No, tak. No, fakt bych, holky, úplně vás nechci jako srát, jo, s tou svojí náladou. Chtěla jsem vám to tady ukázat, strašně jsem se na to těšila. A úplně jsem na hovno. A asi to je i PMSím, protože nevím, co to zase je. A nebo je taky možný, že už to nikdy nedostanu a budu takhle vyšilovat na pořád, jo. Každopádně, jak vidíte, spa se mi trošičku potmavilo. Ještě říkal, že to je úplně četma tady. Ano, trošičku se mi to tady zatmavilo, protože... No, protože jsem to celý napatlala na černo. Jíha! No, takže... jo, já jsem vám chtěla dát do příběhu, jak to jako vypadalo. To bylo původně jako to. A teďko, tak sledujte, jo, já vám to budu ukazovat. Ještě tady je bordel, to jsem právě chtěla dodělat s váma. Jíha! Ježišmarja, jsem super lekla. Nejde mi tady světlo, takže nic nevidíme. Nevím, jestli když otevřu dveře, jestli to pomůže. Ale zase, aby to neoslňovalo, protože tady je zrcadlo, to ještě není pověšený. Tenhle Absolut Soudek tady nemá být, jo. Židli, tady byla taková ta krásná houpací, tak, ale je moc velká, takže jsem ji vyhodila za normální skládací. Stoleček je stejný. Za stoleček na zeď, kterou jsem chtěla původně natřít na černo, tak pak jsem si řekla, ne, dobrý, dám na ní, protože mám teď nevyužitý zebru a tygra tady toho, tak dala jsem tam tygra, to ještě musím poopravit a musím pověsit to zrcadlo. Ono jde jakoby pověsit sem a to pak visí tak divně šikmo, to se mi zdá, jako úplně, nevím, jestli to je úplně dobrý. No. Budha byl venku, vzala jsem do ruky zlatý sprej, tak jsem nastříkala úplně všechno, co šlo, protože jsem stříkala ten poklop na tu kadibudku, kterou jste už viděli. Podívejte se na tu krásu. Tak to kadibudka je celá černá, poklop na zlato, nastříkala jsem i tadyhle, to byl odpaďáček, teď je to kryt na hajzl papír, prostě takhle si ho povytáhnete jenom a tak. No, ještě tady tu zeď, tu bych chtěla natřít na zlato. Musím se podívat, kolik mám zlatý barvy. No. Tady je červená chlupatina a včera jsem na ní prdla tu rohož. To je můj vysavač, ten tady zatím je odložený, protože ta rohož se mně prostě masivně líbí. A červený to tam je jako zase, že jo, ze spirituálních důvodů červená, víte, že má být úplně dole, jako nejnižší čakra, první čakra. No a teďko, jo. Tady byly tyhle skřínky s těma debilníma dvířkama, takovýma mléčnýma. A tak já říkám Jošíkovi, že je sundáme, že je dáme do dílny. Pak jsme sundali ty dvířka a já říkám, ty vole, to je úplně nádherný bez těch dvířek. Nech je tady vyhodit jenom dvířka. No a tady jsem si udělala to, ještě právě teďko s váma chci stylovat. Vidíte, už se vracím do své dobré nálady. Mě ty prostě tyhle sračky otravujou, no tyhle ty sociální média, prostě furt tam něco nefunguje. A zase něco předělali a to, ježišmarja. No a tady jako jsou knížky, to jsou ruský, anglický, ještě sem dám asi nějaký italský a takový. Jsem si říkala, že sem dám všechno takovýhle spirituální, když už tady mám to. No, Buddha, to jsem vám říkala, jenom řekla jsem to, byl venku, jak jsem vzala tam ten zlatý spray, tak jsem nastříkala úplně všechno. A při té příležitosti jsem zjistila, že on ze spoda je úplně nasáklej prostě vodou a jakoby hně rozpadá se ze spoda. Takže teďko sedí na odkapávači. Čekám, nechám ho tady prostě, dokud nevyschne ze spoda. Přemýšlím, jestli ho
No a tady tu zeď, jak vidíte, mi Jošíček utapetoval tuhle úžasnou tapetou. Celý zbytek jsem natřela na černo a dívejte, jo. Tady, jestli si pamatujete, tak tady byl zlatý rám. Já vám to dám potom do příběhu. Tady byl zlatý jako čtverhraný rám. Tak podívejte se, já jsem si z něj udělala obraz. To mám radost. Dala jsem do něj, aby to jako, víte, jak spojuju věci ve stylingu, tak jsem to udělala. Tak tady ta zeď je na černo a tady je ten obraz. A za tím obrazem je totiž elektrika a takový, tam bylo v okno, tak je to takový a to nejde natřít a tak. No, tady to snáte, to je z hrabárny, tam jsou vlastně takový ty látky bazénový, ale asi si myslím, že to taky sundám. Tu část taky natřu na černo, protože já to tak jakože, já to mám jakože dobrý, to je jenom domeček k bazénu. Jenomže pak, jak to začnu jako vylepšovat, tak už mě připadá, že ne, to tady nechci a tak. A teďko, chtěla jsem si sem dát tyhle ty action šuplíky, který vlastně jsem se včera zapomněla, podívej, jestli ještě mají. S tím, že právě když to natřu na černo, tak oni jako splynou, oni v tom rohu se tak jako ztratějí. A kdybych ještě tadyhle to polepila třeba černě, jo, tak oni budou úplně neviditelní v tom černém rohu. Ovšem tady to samozřejmě jako viditelný je, jo, takže to tam teďko zaváza. Buď jsem si říkala, že bych to mohla překrýt třeba jako něčím černou látkou, a tím pádem by to jako nebylo vidět, anebo že to prostě možná dám pryč a dám ty látky někam jinam. Jako já mám takovej nápad, jo. Já mám takový překrásný černý právě krabice velký a jsou v ložnici a jsou tam prostě úplně skovaný a oni jsou nádherný, oni jsou z káre. Jestli někdo znáte káre, tam prodávají prostě takovýhle věci a takový glamour věci a tak. A tak ty jsou prostě překrásný a ty kdyby byly tady, tak oni jsou jako velká, menší a úplně menší, takže tady v tomhle rohu, nevím, proč jsem to otočila, tady v tomhle rohu oni by byly úplně nádherný, jo. Ale prostě ty šuplíky jsou rychlý, já jsem si do nich právě chtěla dát, tady jsem si přinesla sebou všechny ty svoje sexy oblečky, že vždycky se tady jako potřu, natřu, zmedituju a vemu si nějaký sexy obleček a vyjedu v něm ven. No a tohle křeslo, který absolutně miluju, protože jednak si můžu dát nohy křížem a jednak je otáčecí a jednak je takhle jako sklápěcí, tak to miluju. A to je kdysi holky koupený v IKEA. Tenkrát už stálo asi 5 000, což to bylo jako hodně v IKEA. A to je kůže. A já jsem ho měla v Praze na terase a teďko ho měla mumu, protože kvůli pejskovi jsme ho tam dali a pejska už nemáme, tak jsem jí včera se zeptala, jestli si ho můžu vzít. Protože jedno mám černý ještě v zimní zahradě, ale to je čibušky, ona tam prostě každý den je. No a původně jsem chtěla dát křeslo tady do toho rohu, kam perfektně sedí i všechno v pořádku, ale potom tahle skříňka úplně se prostě neto, protože buď bych jí musela dát sem, a to je divný, nebo sem, a tím pádem bych musela úplně vyhodit tyhle šuplíky, což jako taky úplně, zase jako takhle jsou tady schovaný, protože tady jsou dveře, že jo, takže a já když sedím na tom křesle, tak vlastně uvidím tady to všechno hezký, to ještě, že jo, tam to Absolut Saudek a tak to tam nebude, tady to ještě ten koberec popotáhnu, bude to jako hezký. Takže bych viděla tady to a sem si chci dát takovou jednu krabici, co miluju, to je taková starodávná, takže tak, no. Takže tady si myslím, že to je takhle v pohodě, když si tady takhle sednu k meditaci. Uvidím pocitově, jak se mi tady bude líbit. Tamto křeslo samozřejmě je úplně, že jo, jak prdel na hrnec v rohu, protože tam je to jako wow. Ale říkám, musela bych se vzdát tady ty skřínky, anebo teda těch plastových šuplíků. To ještě uvidím. Uvědomila jsem si jednu zásadní věc, že plastový šuplíky je hodně místa, to znamená hodně věcí a já jako úplně zase, že jo, nechci to tady zaplnit věcma. Takže je možný, že tamhle mám jeden volný šuplík v té kuchyni a tady mám tyhle ty dva fialové šuplíčky hezký, že bych to, podívejte se na ten obraz, no to je nádhera, že bych to umírnila, aby se to tam jako vešlo. Teďko si ty věci chci přehrabat a ještě tady s váma udělat nějaký ten styling. Chtěla jsem to právě, jsem se těšila, že to dneska s váma jako dotáhnu. Jo, ještě sem chci donést, mám jako drůzu jednu nádhernou velkou ametistou, ještě mám nějaký budhoušky. Jinak jsem vám chtěla ukázat tady. Ještě jednou děkuju Šárce, že odhalila ten problém. Jo, bylo to opravdu nastavený na portrét, ale bylo to nastavený prostě někde, kde to jako je na Instagramu a přitom to na Instagramu nikde prostě se nedá najít, no fakt jako debilní, no. Tak, tady tohleto svítí normálně světýlkama, ale jak vidíte, tak tady jsem to dala schválně, aby to tady jako tuhletu věc, aby to zakrylo, jo, což je v pořádku, ale tím pádem
tohle to, co předtím tady bylo hezký, tak to tam prostě nepasuje. Jo, tohle to tam prostě nejde. Takže to teď dáme třeba sem. A tady by potom šly spíš ty knížky, takže možná je otočím jako směrem sem. Ono stejně většinou knížky by měly být jako směrem takto, že? Nevím, proč jsem je dala na druhou stranu, asi jsem je nechtěla vidět, abych měla od nich pokoj. Abych jako, ale jako našla jsem tady pár zajímavých knížek. Víte co, to jsou různý anglicky a tak, když někde cestuju a něco vidím, tak to hned koupím zase zběsilet, že jo. A tady toho Budhu jsem si taky říkala, když jsem měla v ruce ten zlatý spray, jak jsem si říkala, hochu, ty asi taky jako zezlátneš. On by tadyhle se potom hodil, když by byl zlatý, tak tady na tu zlatou zeď něco chci dát. Co zase máš tady? Vy to teďko zrovna nevidíte, jo. Ale tady, na té černé zdi právě, jo, vlastně tady bude ještěrka, to je gekonek, kterýho jsem si přivezla od někud, nevím zase odkud, prostě se mi líbil gekonek a já mám ráda gekonky a na Bali my vždycky ležíme, spadnul nám stativ, my vždycky ležíme na zádech a koukáme na strop a sledujeme gekona, jestli jako spadne nebo nespadne, jestli spadne mě na hlavu nebo Joskému na hlavu, nebo jestli to ukormidluje a nespadne vůbec. No, takže to bychom měli. Tady jsem právě koupila ten, počkejte. Jo, všimněte si, že vy to neuvidíte, počkejte, já vám to ukážu, to je stejně, to budeme muset teďko to. Tady si všimněte, že tady bylo sklo, jo, tak to je položený dole a tam je ta tapeta taky. A aha, zrcadlo se už odlepilo, výborně. A tady je nalepený zrcadlo s obou stranou lepicí páskou, který, jak vidíte, tak už se z nějakého důvodu nevím, proč odlepilo. No, tak, ale to nevadí. No a sem právě chci dát tuhle tu záležitost, co jsem koupila, abych neroztřískala. Se mi na to přidělala ta bačkurka, výborně. Tady takhle a do toho to chci nasázet. Tak já vás dám na stativ. Mluví se mnou někdo, aby mě uklidnil někdo. Má pro mě někdo nějaké hezké slovo, aby mě jako pomohl se uklidnit, nebo se na mě vykašlete. Aspoň jste viděli prostě jako frustrovanou, pořádně vytočenou Cindy. Tak, jo, protože jsem si říkala, to bude hezký tady, bude to takový hezčí, když to tam dám. Tak teď co? Jinak jsem si sem nanosila úplně všechno, co prostě mám v koupelně a nepoužívám to celý rok. Nebo jako víte, jak no, snažím se, že jako budu. No. A myslela jsem si, že bych si koupila i dvě tyhle ty věci, ale no tady máme další tenhle volej s tímhle hajzlem kapacím. Ale ten jako nedělá tolik bordel. Tady je kérasta z děvčata, asi za 3000 jsem si to koupila, asi před 10 lety, dlouho mi to vydrželo, pravda. Nevím, jestli to něco ještě udělá s vlasama po té době, ale myslím si, že jo. Věřím tomu, že ano. Tři táci, to je nevím, občas mě hrábne, já starý skrblík a prostě si koupím něco takový magor. Tady to je, jak jsou ty pařížský parfémy, jak jsem si koupila. Hele, tak všechny jsou dobrý. A ten Dune od Dioru, který já úplně miluju. Tak já úplně ho nesnesu normálně. Já ho stříkám tady, takhle. Ale nejdřív musím odejít. Protože mně připadá, že smrdí jako. Já nevím, jako co, jak nějaký mně přijde, nějaký okurky. Jako saláto a okurka, nebo prostě nevím. Úplně jsem z toho nasraná. A ten jediný mě prostě takhle jako vadí. Jinak si myslím, že jsou výborný. Třeba ten Bright Crystal od Versace, ten je jako, vidíte, tak je to hezký, že takhle jsou. A tady, děvčata, to je svíčka a vy si ji pamatujete určitě, když jsem stylovala svůj kancelář vzadu, tak jsem si do ní dala tušky. A teď tam mám váleček od mámy a holítko, aby to jako hezky stálo. Takhle. No není to tady krásné spa, co říkáte? Teď koukám, jestli bych třeba, tadyhle je prostě jako jenom, že jo. Umělá kytka v tom, to jsem měla už. Že bych možná ještě sem takhle dala ten ananásík. Ještě. On je takhle hezký s touhle kytkou. Tohle je takový hliníkovej ten. Umělá palma samozřejmě. Ten má, myslím, taky z Bali. A oni jsou spolu hezký, protože jsou oba... No, už je to takový jako zaplněnější. No,
A je, no do prdele, ještě mi to upadne a rozbije se to. Zase je to skleněný za tři táci. Já jsem schopná to mít 10 let doma, aby mi to dlouho vydrželo, pak mě to upadne, že jo. Někdo mi píše, máš to krásný. Je, Pája. Pája ví, že potřebuji uklidnit, tak mě posílá pusinky a máš to krásný a tak. Děkuji ti, Páji, ty jsi žvrna. Já si s tebe tady furt dělám veřejně legraci, viď, nebo furt tě to a ty mě takhle pomůžeš. Ty jsi tak hodná. Nebo já nevím, jestli jsi tak blbá. Ještě takový teroristy. Já tady řvala, ne na Páju, ale jako Páju jsem jí nahrávala zkaz, že už to tady řvala, říkám, vidíš, to máš druhýho toho. A ona je taková hodná. No, ona je takový masochista, si já jí to furt říkám, že je masochista nějaký. Tak, no hezký to je, děvčata, že? A teďko zas tady je to takový prázdný. Ale počkejte, tady možná by to mohlo být ten ananasík, ale zas ono by nebyla ta kytka vidět, že jo? Tadyhle právě musíme dát něco, co třeba nepotřebujeme, aby bylo vidět, tak jako. Tady to necháme. No, tam nahoru ještě taky to musím nějak dovymyslet. No včera jsem vlez Johan a povídal, no a já bych to hned zateplil tady nahoru, bych dal polystyren a palubky. Já říkám, to jsem řekla první den, kdy jsem do tohohle domečku vlezla. Handmask si dám sem, abych jako jí měla na očích, ne tadyhle, abych jí měla na očích a přitom nepřekážela. Ježi, to se úplně těším, jak jsem dělám nějaký to. Ještě ty svoje masky si sem dám. No hele, já přes léto budu úplně šťavnatá a přes zimu potom vysuším se. No, to jsou ty dva. Ty. Jo, no, tohle to zrcátko, že jo, jsem si koupila. No na co jako? Ono to má být totiž podložka zrcadlová. Ono to má nožky. Podložka by byla třeba tady, jako že jo, pěkná. No, ale na co tam budu mít podložku, už ji neuvidím. Já si podložím pod něco jiného. No a teďko, děvčata, tady mám ty svoje oblečky. Tady nevím, co mi zatoulal. Jo, jako různý. Jako má. Vzala jsem si různý, jakože. Ty sexy župánky, i když ty většinou spíš používám jako s plavkami, ale nevadí. No a to právě přemýšlím, kam to jako dám. A pak jsem si, děvčata, ještě přinesla lampičku. Ono tady je tma jak v prdeli, tak já jsem si přinesla černou lampičku, abych to trošku podpořila. Ale ta by jako teoreticky mohla být právě tady na těch černých šuplíčkách. Protože uvidíme, jestli to tady bude fungovat, ta zásuvka. Asi to teda nevím, asi mi tady nefunguje zásuvka, že by to bylo tím, že nefunguje zásuvka, tak nesvítí ani světlo. Proč jako nefunguje zásuvka? To je nesmysl. To nechápu, proč by mě tady neměla fungovat zásuvka. Jste trošku někde jinde. Vidíte, kolik je hodin, už se zapnul vodotrysk, no. Tak počkejte, tak ji zkusíme tadyhle, protože tady to třeba svítí, jako to jsem měla včera zapnutý a to na moje svítilo. Takže jako možná by to vysvětlovalo, když nefunguje jedna zásuvka. Tak to jsem blázen. A stereo funguje? A stereo funguje? Tak ono nefunguje tahle lampička nebo co? Nebo praskla žárovka? Proč by praskla žárovka, když včera ještě fungovala, že? To je zase za nesmysl. Teď jsem zmatená jak včela. Počkejte, já tam zkusím dát něco jiného teda. A tohle včera normálně tady všechno svítilo? No to je jako, ježišmarja, jsem tady určitě zase rozpraskala všechnu elektriku, tohle, já když mám tak, jo, tohle svítí, no tak chápete to? Ta lampička včera normálně na stole svítila, já ji donesu sem a ona jako nesvítí, no nesvítí, ježiš, by jí praskla žárovka, a z čeho? No jo, praskla jí žárovka, no to bych se tady mohla u to. Je to je malá, zase takovou tady žádnou nemá. No ale, děvčata, tady takhle, jo, rozumíte. Černá, černé, akorát tady je blbý, že ty šuplíčky jsou takový hejbací. Já vám to ukážu. Nikdo na mě nemluví, někdo, jo. Jej, máte to moc hezké a máte dobré nápady. Myslím, že uklidnit už nepotřebujete. Ne, já potřebuji, jak u Dana Nekonečného. Kdo to? Myslím, že kdo to je? To je ten, co umřel, ne? A vy jste byla v něj doma? Ne, to on popisoval určitě ode mě. Já to měla dřív. Takhle, ale blbý je, že ono se takhle kinkla.
No a tady by právě mohla být tahle destička, protože ona by nám tam, vidíte, jak to odráží, to světýlka, to je krása. A ona by nám to odrážela tady. A ona by se sem i takhle jako vešla. Trošku a lampička trošku sem. A tady třeba bychom na ní mohli dát ganešu nebo něco. A tohle to už mě tady sere a už to půjde pryč a celá zeď se bude muset donatřít na černo. Se zatajeným dechem koukáme. No ne, řekněte mi něco hezkýho. To je škoda, že nemám tu lampu. Ještě tady ten šéf zase. Viděli jste ten stůl mramorovej, to je hezký. Vidíte, co udělá? Podívejte, plechovka černý barvy. Dvě plechovky černý barvy. Tady celý tohle, hajzlik a dveře. A podívejte si, já jsem vám neukázala, děvče, počkejte, já vám musím ukázat. Jako vstup do mého spa, jo, počkejte, sledujte. Om, to je om, kdybyste to někdo nevěděl. Ten je z Indie dovežený. No. Vstoupíme do spa a vypadá to takto. Myslím si, že to křeslo asi nechám tady, protože tady je to takhle hezký. Kobereček jsem si včera chtěla koupit, děvčata, starorůžovej, předtím ho měli, teď ho nemají. Moc se sem ten béžovej, pravda, nehodí. Ještě se možná přemýšlím, dám černobílou zebru, jenomže víte, proč je tady tenhle, protože on, když je velký přívalák, tak sem teče. No, už to zaobstruje dobře, no, když jsem to už dávala do příběhu, že ta šárka zlatá hodná mě pomohla. Tahle skřínka se mi tady líbí, ještě přemýšlím, možná i malinko šoupneme doleva. Si možná myslím, aby tam jako, jo, víte co, tady to, tomu, to jsou milimetrový posuny a udělá to prostě neuvěřitelné energetické změny. Teď už bych to zase viděla doprava. Ještě tamhle ta zeď, tenhle kus, ten asi bude chtít taky načernit ještě. Ono se to tady takové, on se tady uzavře jako nika. Počkejte, já bych se vás nejradši položila, já se vás dám na stativ. No někde, jak jsem flákla s tím, jak jsem, co zase z toho točilo, kvadrat. Jak jsem flákla s tím telefonem, tak mi ulít ten kryt, takže teďko ten telefon je jako menší. Ani, jo, počkejte, já tady mám ještě tuhle krásnou palmici. Dívejte, tuhle tu. Tu jsem taky měla bleší trh. Tohle je bleší trh a palmice, asi taky nebudeme. Tak ta by mohla být tady, ale tohle je hezký, že to svítí. A právě jsem přemýšlela, jestli tam nedám toho budhu, anebo jestli ho nedám tamhle. Musíme to vyklidit a pak tyhle dodělávky udělat. Ale palmička by byla hezká tady v tom rohu na zemi. Tady takhle. Akorát, že by tam nebyla vidět. Vidíte ji? Tam je hezká na zemi, akorát, že tam prostě jako, jo, počkejte, teď mi to napadlo, tadyhle by byla. Někde tady u té skřínky, jako. A je potřeba potom natočit ty lupeny. Vidíte, já ani nevím, co vidíte, jestli něco vidíte. A to by bylo hezký, kdyby na něčem malinko vyvýšeným. To ještě doladíme. Tak, teďko, co potřebuju. Já potřebuju vyházet všechno nepotřebuji. To znamená, Saudek letí, nemá děti. Počkejte, teď mě napadla ještě jedno místo, kde by mohla, ne, nemohla, kde by mohla být, jsem si myslela, ta palma. Tady to je zbývající lepidlo, tady to jsou zbývající tapetky, já mám obleček tady do toho, že. Tak, trošku kávy. Úplně to vidím, tak tady tyhle ty látky už asi nebudu potřebovat, ty vyhodím na slunce. Já jsem taková kráva, místo abych ležela na sluníčku a četla si, tak tady furt opruzuju a otravuju se, ne se s vámi, otravuju s vás, ne s váma, to jsem nechtěla říct. Otravuju tady vám životy. Vidíte, to je tenhle ten soudek, který jsem v Actionu koupila hned na začátku léta, že jsem jako líbil jako k bazénu a tak, tenhle terkysovej, že ty bazénové věci, že do něj vždycky rychle uklidím před deštěm. Teď jsem ho nesla, urvalo se mu ucho, takže jsem byla zase nasraná, ještě koukám, že se mu vyrvalo úplně díra. Přitom to žádně moc těžký není, jako jo, že to hovno vydrží. No a teďko, já jsem tady chtěla někam dát dlouhou popínavou kytku, tak jsem si u mumu ukradla tuhle, že ji jako nepotřebuje. A mám pocit, že jsem ji chtěla asi dát tady do toho. To ani nemusíte mít ten, to tam můžete jenom takhle vrazit.
A tamhle vždycky takový rohy a ošklivý místa schovávám takhle. Jo, na kadibuce tam je vlastně celá roura takhle skovaná. Jo, vidíte, ono to hned hezky vypadá. A teď si nejsem jistá, kam ona měla přijít. Jestli jako tamhle na retropoličku, co vidíte? Ježišmarja, zase nohy se tomu zavřely. No opravdu jako... PMS nastavení se asi na tyhle věci jako vysílání a tak děvčata vypůjdeme. A já jsem říkala, že jestli to je vůbec PMS, jestli už to není jako třeba na věky věku, amen. Jo, tady takhle, ona... Tady právě by to chtělo něco většího, aby to schovalo ten roh a zásušku. No, uhni se. No a nebo bych to musela přitlouct tady. Tady takto, to někde jako přitlouct, aby to jako padalo dolů. A tím pádem tady pod tím by třeba něco mohlo jako i bejt, jo. Ale teďko to přitloukat asi zrovna nebudu. Takhle je to málo, to je tam furt vidět to ošklivý, to se mi nelíbí. A tenhle ty mě ne. Ty mě se ještě rychle, protože tam nejde na tebe vůbec šáhnout. Nesnáším, když něco nejde. Ty taky už, to je taky IKEA před 100 lety. Že tyhle ty květináčky. Nesnáším, když něco prostě nefunguje. To by vám Pája řekla. Jak furt prudím, že něco nefunguje. Zase tady to nefunguje. Proč tady to nemáte dodělaný, když to nefunguje? Tak, tady je dlouhý hřebík, tak já ho tam bají oko někam mrdnu. Asi tady takto někam, to je koukám se žraný od červotočeno, to je bez. Ještě mám tady spadne na kebuli, domeček. No, je to tam nakřivo, ale to nám nevadí, protože efekt padajícího květu tam zůstává, tady máme bonsajku, to je asi ta, co dělala tchýně, jak jsem vám říkala, že vyráběla, že to je nějaký jako koníček, že vyrábějí to bonsajku. Ovšem bonsajka tam by zanikla, takže tam dáme sovičku od Mumu, tak výborně, sovička tam funguje, i když jako úplně tady by mělo být něco takového trošku jako většího, ale já už nechci kupovat tolik těch krámů. Tam by se třeba jako ta lampič, taková ta čarodějna, ale akčnu měli děvčata, fakt nádherný zrcadlo, úplná šeherezáda, prostě štvercový a takhle bylo úplně takový jako šeherezádový. Já jsem si říkala, tyjo, kdybych tady nem, tohleto bylo totiž v ložnici, jo, a bylo na vejšku samozřejmě a já jsem si říkala, tam stejně k ničemu není, tak si ho dám sem. Tak jsem donutila Jošíko, aby mi ho otočil jako na šířku a víte co, ono se hned dá pověsit tadyhle na ten hřebík. Jo, ale visí teda takhle divně, no, tak mně to přijde divný, tak jsem si říkala, že ho potom přitluču jako na zeď. Ale někdy potom si na to zvyknula, jsem líná už s tím něco dělala, takhle by mě to asi vadilo, když mi se tam klkinklalo. No, tak co bych vám ještě řekla, no, tak. Tady to si uklidíme, tadyhle schováme kapesničky sem, tam nejsou vidět, tadyhle ty hezký necháme na stole. Všechny předměty přesuneme do této zóny. Teď co s tím kobercem? No, v první řadě ho musím strčit víc pod to. Potom nejhorší jsou ty věci, co zbydu. Strkám ho pod to tím, že jako nadzdvihnu a přiskočím. Nadzdvihnu a přiskočím, on mi někde asi drží. Jo, mi drží tadyhle pod křesílkem, tak to mi... Když něco, tak já to dělám tak jako, že přískokem vpřed, jo. To tady není úplně potřeba, protože to tam jde... Víc, jo, už nejde zase tady na něčem, že se už tady něco překáží. Děvčata, když něco děláte, tak všechno vyneste ven. Všechno vyneste ven a potom si přinášejte jenom to potřebí, jo. Tak jsem to dělala včera, abyste si jako nemysleli, že vám něco radím a sama to nedělám. Dneska už to beru jakože... No, ještě by to chtělo. Takže židle, pryč, překáží, blbá, debilní, jak já to mám, všechno je debilní. Zhruba je hrůzný psychopat. No tak, ještě
ještě kolikrát půjdu sem tam. Oh, bože, no, stejně mi to popojilo zase. Nebo se to dá děvčata udělat takhle, jako, že to jako nadvihnete, ale to tam pošoupnete a ono to je rychlejší. No. Tak, teď vám ukážu tohle. Vidíte to? Já jsem oslněná sluncem, takže nevidím nic. Tak to je taková ta úplně strašně obyčejná židle z IKEA, kterou nikdo neumí složit, protože se skládá úplně jinak, jo, stojí, já nevím, asi 150 korun. Tak, jeden povlak na polštář dáte sem, druhý povlak na polštář navlíknete sem, ještě tam dáte takhle polštář a už máte luxusní židli do vašeho spa. No, luxusní spa vyžaduje luxusní židli. No. Sem přinesu tu nádhernou moji úplně milovanou krabici a do ní nevím, co dám, protože asi nic. No a tamhle máme teda kouteček, který je krásný. Tohle to je takový, když venku si potřebuji sednout jako u sprchování, nebo já si tam nesedám, jo, ale někdy si tam třeba zvedám nohy nebo tak. To je dobrá rada všechno vynést ven. Tu kytku v rohu. Zavěsla, víš, ano, připnout za ně, za mě. Určitě neotravujete, spoustu lidí nakopne. No, a mě nikdo nenakopne. Ježíš, teď nevím, co mělo být kam vejš, nebo co. Něco píšete, že něco mělo být vejš, ale vůbec nevím, kam to patří. No, tak. Tady tenhle kobereček, ten tady slouží právě trošku jako chytání deště. Tak kam já dám toho absoluta Soutka. Já ho tady dám na dveře možná. On jako se sem nehodí, protože tady z toho se stává. Jo, ještě děvčata. Já se vám to neukázal. Tady, jestli si pamatujete na té zdi, tady. Tak tady byl vlastně ten čtverhraný a tady byl jeden prázdný rám stříbrný. A tady v té skřínce jsem našla tohodle budhu, který je z Bali, a to je taková zase, to bych vám mohla vyprávět zase příběh o penězích. Tak tady byl černobílej, tak podívejte, co já jsem s ním udělala. Takhle. On je velký, ale já jsem ho tam vohnula do toho rámu a rozstříhala jsem tu nástěnku, to jsem vám včera, Jošík mi rozřezal tu nástěnku, to jsem vám včera ukazovala. No a samozřejmě tady ten kus, tady to, tenhle ten roh, jo. Tady vlastně odkládám věci a tohle normálně, kdyby se takhle to, tak tam bude postel krásná. Ale nic, tenhle roh bych samozřejmě taky chtěla jako natřít, jo, jednou. Ale no, to je, víte co, to je prachu. Musela bych to vysát a tak. A ideálně já bych to nejradši nastříkala, abych si koupila nějaký spray, jako třeba bílej spray na auta a celý bych to prostě postříkala sprayem, to je nejjednodušší. No a vidíte, já těžko tam můžu dát tadyhle absolut Soutka, jako. No můžu ho tam jako dát, že jo, ale on se sem prostě teoreticky jako nehodí. No a teď se sem teoreticky nehodí ani tahle opičárna. A když ji sundám, tak tam bude bílá zeď a ta bude muset být černá, aby to bylo hezký. A ty šuplíčky tady tím pádem budou moc zůstat. No a tady tyhle opičárny prostě asi nějaké zjednoduším, eliminuju, anebo to pověsím třeba do ložnice a to nejradši to asi sundám hned. Nejradši to bude těžký, to mě bude bolet. Au. Spadla lampička, ano, už spadla. Tak, dobrý. No, nevím, jestli to nebylo lepší. No, aspoň mě to takhle připomene, že to mám natřít rychle na černo. A tady, děvčata, tohle je, to patří tadyhle místo těch molitanů. Ty jsou tam, aby sem nelezly cizí kocouři. Jeníček náš si to umí odsunout, ten už to poznal, ale cizí kocouři, aby sem nelezly. A tohle, děvčata, jsou nebesa. To jsem přemýšlela, jestli je taky, jako sem ze zhora nedám. To jsou takovýhle nebesa, jo. Teď si představte, tady takhle od zhora, oni by takhle viseli nad tím stolkem, to by bylo moc hezký. Akorát to zrcadlo. Jo, bych je rošmykla. No, člověče, možná, že je tam i třeba dám. No, na co je tady? Myslím na ten obraz budhu. Jestli mi na podzem nebude na budhu zatékat, no, tak je tady střecha, tak by jsem neměl zatékat, nikdy jsem nezatékalo. Nestrašte mě. No, tak vyhodíme tady to ven.
No já jsem to, děvčata, všechno měla včera vyhozit venku, jako jo, abyste si nemysleli, že vám radím a sama to nedělám, jo. Vidíte, tam je ten Ganesha, můj milovaný. No a máme to. No tady to ještě něco chce, ten Buddha, toho jsem tam dala, on je vysoký, on se sem nevejde, on tady šmejká. Pak jsem chtěla sem dát nějakou květinu velkou, tak jsem si udělala tuhle změť umělých kytek. No a tady to jenom je pracovní bordel, tam je prostě položený kladívko a šmirgl a můj ten a kafe. Takže to je pracovní bordel, ten uklidím a tady vlastně nebude nic. Jo, tady to jsou ty šampony, které byly právě tady v tom. Takže ty tam vrátím a ty někam asi teda zastrčím. A ještě mám takovou zlatou nádobu, nebo respektive železnou nádobu, kterou chci taky nastříkat na zlato. A ta by byla hezká takhle pod tím. Já bych tam došla, ale to zase holky musím do studly a tak, tak já to udělám a potom vám to jenom ukážu. No, tady to máme hezký spa. Zrcadlo se zřítilo, ještě koukám, že nevím, proč je nějaký flekatý tadyhle, jsem určitě milá. No, a tady je to takový smutný. Jo, a ještě mám tu drůzu, takže já sem přivláčím tu drůzu, ta by byla tady. Ta by seděla tady, ta tam bude jak prdel na hrnec, protože ona je ametist, takže je fialová, takže to tam bude krásná. Ta je těžká jako prase, jo, to je obrovská drůza. Buddha zůstane, buď zůstane tady, že tam není úplně marný. Tady to je Buddha, kterýho mi maloval Jošík. A tadyhle to je taky Buddha, kterýho mi maloval Jošík. Toho mi maloval jen tak vodovkama na to, na ten. A tady toho mi namaloval jako hezkýho. Ten by možná si zasloužil nějaký hezký rámeček. Jeden mám, já se podívám, jestli náhodou by mu nebyl. No tady to jsou ty věci do spa. Tadyhle žába, ta svítí. Pozor. Já, ona se... Ona takhle vypadá jako normálně a když ji rozsvítíte, tak je z ní úplně pekelná žába. No, tak ta se sem taky nehodí, ale tady byla, tak se jí tam nechala. Však jí to ničemu nevadí. No, děvčata, tak to já to tady mám krásné. Včera jsem tady vůbec nemohla meditovat, protože jsme letěli. Ty nebesa, super nápad, že? Já je tam asi dám. No tamhle totiž, tady je u UFO, to taky jako svítí. A já myslím, že kdyby přesně tam, co je to UFO, visely ty nebesa, tak by tady takhle hezky vlály zatím. Ovšem, jestli asi tam... No a to UFO by bylo vlastně jako v nich, ale to by asi nešlo dát do nich, to bych ji musela jako rozstříhnout. A nebo bych to UFO... A ono by to asi šlo provlíknout, ale zase ta šňůra tamhle. No nevím, ještě by to chtělo tadyhle ty pavučiny sundat. No a tak tady budou pořád. A teďko si sednu do svého křesílka. Tady je ještě jedna ta židle. Teď si sednu do svého křesílka. Jestli si mi tady jako bude líbit. No jako, je to divný, že zprava mám hned tady kadibutku. No. Ale tak, kdybych kadibuce zavřela dveře, tak to jako bude v pohodě, že jo, jenomže já ji nezavírám. Přes léto jsou pořád otevřený, proto, a tak mohla bych je zavřít konec konců, protože já zase tam tak často nechodím, ale já se na ní ráda dívám. No, tak je to prostě Cindyáda, no. Je to Cindyland, děvčata, co chcete, no. Tamhle, vidíte, pod stolem je bílá tady ta krabice IKEA a tam je... Tam jsou věci tady z těch skříněk. Tam je konvice čajová. Jo, to je další věc, jo. Se otočím takhle. Jsem přemýšlela. To je zajímavé, jak tady mám jako světlý a tady mám ten řestý černý zdi. Jsem přemýšlela ještě, jestli si sem nedám čajovou konvici a mám takový zlatý hrnečky, že bych si tady třeba udělala čaj o páté. Protože já sem chodím jako o páté, že jo. Většinou tak kolem páté nebo tam. A že bych si tady udělala i čaj. Trošku ho osolila s máslem, a kdybych tady vzala to máslo, no to je blbost. No ale, protože v létě je dobrý pít horký čaj, ono vás to schladí, jako. Doufám, že to víte. Kdybyste se nenalejvali furt něčím ledovým v domění, že vás to schladí. Tady se mi dělají hrozně ty vrásky, úplně teď masivně. Někdo jste mi říkal, že to je jako z menopauzy. To asi ano. No, jo, ještě, jak jsem tady včera natírala těma barvama, podívejte se. Já mám tu barvu úplně všude. A pak jsem letěla do Oby večer v 6 hodin nebo v kolik a do toho actionu. Tak jsem to, ono musím prostě počkat, no, až se to jako nějak ze mě poškodá. Já jsem včera s rukou jsem si to šmirgl papírem,
jako sundavala, ale s nohou si to sundavat nebude takhle dramaticky, počkám, až to sleze, ono to sleze časem. No tak co na to říkáte, děvčata? Takhle, když to vidím na té kameře, jak to vypadá úplně šíleně. Ale mě to tak vyhovuje, no. Jenom 16 vás je tady, no to je skandál. No 12 hodin, ty vole, a já ještě jsem nebyla ani na sluníčku. Ach jo, a to ještě jsem si tady ty hadry nevyndala. Nic. Co dám tamhle do těch šuplíčků? Tak asi nic, ne, tak nemusím tam furt něco rvát do těch šuplíčků, že jo. No, právě, že jako nechci tady mít moc těch věcí. Půjdu pro tu drůzu. Tam mám ještě jednoho budhu a ten by se tam asi hodil, ale zase by tady nebylo úplně přebudhováno. A tak teoreticky tady toho zlatého můžu když tak dát tamhle. Protože tam stejně něco jsem chtěla. Na ten, až tady uklidím ten pracovní stůl, vlastně tu kuchyňskou linku, tak tam by jako mohl být. No, tak jo, děvčata, tak já vám děkuji za vaši trpělivost. Jak jsme tady dlouho, proboha, 40 minut, tak to není dobře. Já vám děkuji za vaši trpělivost a loučím se s vámi. A chtělo by to udržet nějakou pózu, tak to udržím tak, že to otočím a něco hezkýho, aby to lidi neodradilo. Víte, jak ten můj šílený design. Ježiš, teď jsem někde hrkla, někde jsem... Tadyhle to takhle. Styling spa. Takhle tam dám. No, teď na vás můžu i mluvit, tak to je dobrý. Někdo něco píše ještě na poslední chvíli? Ne. Tak děvčata, mějte hezký zbytek dne. Pa, pa.